Zkuste si dívat, co nějakého... Ale povíš, tak... Jo, já bych hrál na to. Já to neodbráním. No, Adame, tady bude potřeba se bránit hodně, no. Tak není. Pojďte. Máš já to viděl. Výborně! Povíš! První! Ale první vole. Povíš, pojď za mě na střed. Já jdu nahoru. Dobře, nejme, stačí. Stačí. No worries, no worries. Pojď jistě do back. Live! To je na hovno, dej. Pojď, dávej, ať tě netrefí zbytek. Dobře, no. Dado, vyšel. Další, to je na hovno. Dejme do nohy, jestli to dejte. Jo, tady je malý první zápas, my ho balón. Sám, nabíjejte si! Drahý. Ne, od brány podívat. Oši mlčíte. Jdu. Klidu. Pojďte sem, doházet sem. Tak, každý svýho. Výborně. Nice one. Sam. Do Vasku. Guys, come back. Ano. Martěs, musíš, Martěs. Odkule, pomůžeš. Right. Dobře. Pojď proti, bude střídat. Dobře, kam jdeš? Nevadí. Prostě zkousil, nevadí. Pojď do své. Bacha, Dave, máš za sebou. Pojď tady sám, Dave, jo, bacha. Kolik dobře ten chce. Ještě bude to centrál za to jedno. Right, tady dva, Ondro, co víš? Pojď, posun se. Tak, a jdu za sebou máš, jo, bacha na to. Dám. Dobře, daj se. Ondro, Martin sleva, Martino leva. Levá, jo. Tak, tam. Dobře. Shoot. Nice one. Dobře. Bacha, oši, jsou tam tři, byli tam tři teďko. Okay, nice one. Hector. Já vím, že hned, jedný, druhý. Vymyslete něco, je to taky pokus nic, no. Marťas! Right, Vreco. Pojď zpátky. Tak. No worries. Guys, come back. Tak, kombinačně. Guys, come back. Dobře, tam. Krásně. Kombinačně. No. A zaj to líbí. Don't go. To jsme dělali jak bramboru. Umro! Sorry. Nevadí, dobře, ale. Když tak po zemi, tady vole, je na hodozu. Adam, Anžo. Oni taky nebudou moc. No, stačí, vole. No. Pojď. Dej si. Jep. Dej ve. Pojď. Otáčit. Jak to dáváš? Do běhu, kurva. Ale. Marťas. V klidu. Malo. Tady. Už je to malý hřiště. Pojď, píš ho. Hned. Do bází. Nice one. Brano. Nice look.
Záda, lehký. Nice, good one, well done. To je málo, nevadí. Ty vole, dá do vole, bacha, nejbe vole, to nemůžeš říct do vole. Dá do vole, do ubaz, vole. Nejbe, musíš tam jít. Nemůžeš říct do ubaz. And a little bit higher. Good. Come guys, come guys. Pojď, vykombinuj to. Hi guys. 3-2. Zkusí. Ano, dobrá. Pěkně, Marťas. Get rid of it, Martin. Marťas, v klidu, nemusíš tady. Dobře. Nebo se mít do hry. Dejte si, ne, Zoší. Dej si. Dokud máš čas. Dej. Zoší, čekat. Dejme to stejný, to hajšete jak v Ramboru, ty. Tam. Oh, thank you. Yes. Guys, we need to move in the front. Come again, Hector, come again. Right. Hi, Taram. Good job, guys. Tak, vypal. Bodlo. Vadí, dobře, Peťo. Zpátky, tak. Před sebou je mějte, před sebou. Ondro, bude to jenom tady kontakt, ale. Pojď tam. Stop. Jdeme skvěle. Ondro, ty to bude jenom od obrany. A doprava. Jo, mám jí. Ráď. Jdeme super. Dobrý, bacha tady vzadu. Já mám. Jde do vás. Michael. Nice one. Come on, Martin. Good try. Tak, ven. Naproti. Ano, v klidu. Daj, prostě. Tak, right se musí ven. Yeah, come again. Stop. Lepe. Yeah, protect, right, yeah, Píšo. Ty vole, já jdou. Pojď se pohybovat, pojď to zkusit, nebude to stát. First, you cannot. The ball needs to be behind the line. It's a hand if it's not. Okay. Got it. Martin, Hector. We can't pass. Like I'm there all the time and we are going through 3-2. Just passing. Goalie! Nice. Elbow. Sám, Ado. Pojď, sám. Můžu víc.
druhá hned. Ano! Ty vole, to je balón! Ale pěkná. Máš levačku, pojď vole, odrostáhni. No, we need to pass the ball more because I'm always there and I'm waiting and then the attacker yeah, we don't pass to each other. All players play once we get Ado, máš to za sebou, jo? Ado, vstáhni to trošku. Ano! Ano! Pojď, Martin. Point out in zone. Maj. Okay, that was just a bad. Tady něco vymyslí, jiný, You pak na něj. can score. Jo? Sondro. By Aaron because the pitch is too small and the goal is too small. You don't have any power in it. Oh, yeah. A dobrý. And they play good. They are a good team. They are good. Výborně. This is a good one. No, just pass to Martin. Like crippling too much. Ne, Marta zprava, Marta, tak já jdu. I needed 2 goals because of that. This is good. Sám. Já furt to samý jdeme. Já můžu. To! Krásně. Yeah. Or if you want to go. No, I've got 2 more minutes. Yeah. It was frustrating. Máš čas, pomož si. I tried to get them to switch. Kovič. Dozadu. Do vás. You know, they know where to go. Okay, be careful. Get paid. Výborně. Nevadí, ale krásně to vypadalo. Ondra, jenom prosím. Martin, Jo, tady teď kombinujou. Tak si Marko. Ondra nabíhá, jo? Nabíhá. Jenom defensivní. A teď pojď, Martin, ale jsi proti. To je Martin. Jan. Máte někdo na prostě na chvíli? 3, 4, 5. We are still 6. Hej! David, to rychle. David, je to pomalý, musíš to dát rychlej. Bacha, dva! Jepe. Pojď proti, do toho! Ado. Pojď. Lajč. Pomůžu. Tak. Ano. Píšo. Ado. Dobře. Ado. Pojď, přetoč to. Píšo, pěkně.
Dejme. Můžu tady. Už! Vzadu. Dobře. Rubas. Teď pojď vymyslet. Tak ne, ještě ne. Come on, guys. Můžu. Jej! Come on, boy. Heads up. Come on. Pojď sám, pojď sám. Then fall back, guys. Fall back. Ado. Martin. Dobrá myšlenka. Yeah, come again, Martin. Pojď, Come Maja, again. Růžek. Chyba. Jdu Ado, nemusíš vtekat. Come again, boys. Come again. Dobře, sám si. Ado. Dave, dávej to dřív. Ano, pojď. Tak pojď jinam. Krásné. Pojď ještě, Blaj. Dejte si to. Pojď, Marťásku, pojď, nevadí. Come again. Vidíš a máš balón. Blaj. Krásná. Good, good. Dejve, super. Zkusí, ano. Máš mužka, Dejve. Ale pěkně. Super. Bude střílet. Come again. You are. Tepe. Tady přišel. Jsi za hráč. Jsi se kvapil, sorry. Přijde. Vahič. I'm not in. I'm not in here. Jo, tady je. Ať se tady hrajou. Třeba Hičák. Come again, boys. Come again. Good play. Ado. Ado! Jo! Martin! Ado tam! Co? Pravo, já vím. Pomůžu, to prostě je, kádo, pojď. Dejme, Pížo, doprava. Come again, boys. Good play. Auty, že? Okay. Máme?
Good, Hector. Dej. Dobře. Come on, guys. You finished? Good, Martin. Sorry, já myslím, že mi půjdeš, Ádo. Dej. Davide. Good, Hector. Vypal! Ado! Ado! Já myslím, že mi půjdeš na chvilku, jo? Já vím. Už já ne vzadu. They have just one good player and other is not. Yeah, but try to play What? with number 10. Our number 4. No, you play with number 10. Ah, yeah. Yeah, but every time very close. Yeah. The only player can. But Martin was completely free inside there. So, yeah. Hej, tři na jednoho! No! The only player can dribble someone. Come on, good play, Hunt. Done. Good play. Bleš. Come on, Martin. Good try. Ne, tam to není zajištěný vzadu. Nemám kudu. Ado! Dejve! One more back. Jan. No. Pojď. Koho už vezme před? Ty potřeba trošku osnout. Ádo. Jistý. You see only one player. Ádo. Come again, boys. Come again. Nějakých 6 minut, jo? Martin, try to play with him. Yepa. You need to play with number 10, he's the only player can dribble. Get it. Marco, come close. Small pitch. Yepa. Okay, always. Guys, come back. Okay. Come close, guys. Yepa. To je úplná hovno. Sorry, já jsem to slyšel.
Protože ty dva útočníci bylo, oni furt jdou do 3 hráčů do piče. Jo. To je strašné. Hraj, pojď, pojď. Jakože my se zrovna ještě netrefili na soupeře, kteří spolu evidentně hrávají a Ado. Dobře, ale. oni nemají nic, že by Jo. technicky to uměli, ale oni ví, kam mají běžet, běží dobře. A když jeden zaběhne, tak za něj zaběhne druhý. Jasně. My to hrajeme tak na náhodu, že to to někdo hrajeme nakopne tak, do piče a je to ztráta hnedka Jo. brutální. Tady toto, ty se nebál mi to tady přihrát na metr, ale vytvořil si s tím ten prostor a naběhl za určitě to tam dám. Jo, a to nikdo. Ale to nejde, protože jak mu běžím, a místo toho, aby mi to vrátila a běžel, tak on se toho udělá kličku a ztratí to. Jo. Počkej, můžu to postavit, jestli to spadne? Jo, můžu to postavit. Aha, tak to je celé zlomené. No a aj ten golman akože strašný, útočníci strašná. Jediný, kto dnes akože hrá, je ty, Jepe. No a hrál taky piču, ale my teď... No, toto třeba, dej gol. Toto jsou třeba... Nice! A toto třeba bychom měli dát, ale úplně to se stane. Jo, se stane. Když aspoň mám běh jednou, to taky byla situace, že já jsem tam získal ve středu balón, protože jsem už věděl, protože to hrají stejně. A hrají to těma progresivníma přihrávkama dopředu. Věděl jsem... Nic. A získal jsem to. A oni místo toho dva by udělali vidle a jeden běžel tam, jeden tam, protože tam byl jeden obránce, tak když se zastavil a já už jsem byl v piči. Tak jsem zastavil, protože ten si běžel s hráčem. Nedá mi to. To musím vysvětlit. Toto je úplně vražda. Toto je náhoda, že to teďka vyzvojilo. Dobře, dobrý pas. Ten pravý obránce se snaží. Mě strašně dělá, že on nikdy nepresuje. On iba stínuje. Ona nikdy nespraví pres. Minul som povedal, že pres a on mi začal zapať, že prečo na neho zapám. On nepresuje kámo. On iba stínuje. Ale to je 4-0. Ako? 4-0. Asi. Ale Ty přihrát, škodí to. jakože narazili jsme. Podívej, on si odskočí a hůž. Minul som mu hrali trochu lepšie. No ale Akože sú dohraní, ale... tam nejde o to, jestli si to říká. Marťas. Ale nějak to dnes neví. Toto víc, to je prostě zbytečné hrát. Ale že si odcuknou, víš, vždycky. Ado, můžu, Lejna. In the situation when I got the ball in the middle, because of the pressing, there was Alvarado, he was there, he went to right, and you I didn't go to space. yeah. If you would, we will be 3-on-1, and we got it, you know? Not bad. That would, thought because you he were wouldn't know. lost No, you're not. You're not. Sorry, Ado. Mami. Druhá. Dobře. They are, you know, they play together. You see that they're a good team. But we have to play. Ado. We still don't all press or all full back. We don't Zara. No. Everybody's individual. Výborně. Because Marťášu! I'm always somewhere like free, and then we go. Because we need to set them to the goalkeeper that these long shots. I think it doesn't work. He's brand new. Yeah. Had a medical. You're gonna have him go Because to the back as a for us, we are playing much. We don't have the ball. We don't play with the ball because we lose it really quickly. Tak já to budu dávat teďka. Jo. A když vidíš, že máš, že bys dal gól, dobře. Jdem na góly.
to stejný jako přijde on za něj. Máš. Dobře. Dej doprava. Ondra může. Sám. Může, jdeme do. Dado. Vai, Pijô, famosní Pijô. Pojď, zase kvalita, pojď. Pijô. Pozor. Zabíná. Dejme super. Co to u tebe ještě, že jo? Já tak máš. Adu. Jdeš? Hej. Tak, Adu. Nabíjá. Pijô. Doba se květaj. Hey, stay. Pojď znova. Sám si vypadl. Ty vole, to je konečná, hezky. Nevadí. Budou, vole. Hezky napadá. To byl gol. 17, jo, věřím. A dám trošku, jenom Levá, úplně sama, volná. Doba, pojďme to do hry. Ano. Sám. Běž. Vyboje. Mursal. Pozor, jak to musí dát, tak já vím, že to je to, ale tak. Tak dobrý kolik? Takhle, takhle máš šest. Tam mám zajče. Doba. A běď, ano, běď. No pojďme, já tě nastřelím. Můžu. Dálnice je tady. Neviděl jsem náze, jo? Pojď zase hrát, jo? Doba. Středíme, jo? Tam to je na prst takový. Musím zahrát. Ondro! Jdeme! Doba! Sorry. Teď se zase rozběhat. Auna. Přijdou. Far side. Teďka. Switch Martin. Martin, you go back. Jdeme! Ado! Jdeme! How the fuck did we stop? What? How the fuck did we stop? Guys, we didn't stop well. Jdeš naproti a pak jsme to přihrajeme. We're playing six. Ondra! Hned, pojď. I stopped it with Hector. No, I mean, you are the only one who didn't make a mistake, obviously. Who? You came out. But both Hector and Chris went in. Who? You went out, but Hector and Chris went both in? Yeah, I stopped with him. With who? With Hector. Yeah, with Hector.
Who did Chris Then, sub? it was Jan, I think it was. No, Jan is still Ah, there. not Jan, but yeah, I don't know if he stopped with. Very confusing. I mean, you didn't do anything wrong. It's not your fault. It's just that Chris came onto the field with no sub. Toto je úplně hovno na takovém malém fotbale, tady ty skurvené auty. Guys, play to the hand, to the feet. Good Jan, good Jan. Chris, you came on the field. Come again, come again. Zaraz. Ja, Jan. Bravo. Matějáš, můžeš? Co je? Tak můžeš hrát? Ja, bravo. Lekker. Matějáš, tak můžeš to volat? Repeat. Musíme se hnout. Dobře. Dál. Pověď dva. Pojď nahoru. Come again, Chris, come again. Pojď. Krámo. Potrně. Dobře. Come back. Co děláte, další? Good Hector. Líbe! Uklidni to, dej si to na zem. Tak. Dobrá! Ty vole. Nádhera, Ondo. Come again, boys. Come again. Životní střela, ty vole. Životní střela. Pojď. Ne. Pojď, útok. Dobře. Dobře, Pížo. Pravá, běží. Come again, Al. Come again. Pomoc si dříve, jo? Přestoj běží. To je za autek to hodil. Tyka. Dobře. Super. Pojď to pobrat. Goodbye, Jan. Pojď! Come again. Pojď, to je tvoje. Můžu hrát. Maťáš. Sám si, Martin. Pojď. Ondro, Jde si. Ondro, máme. Martin, wait, you are too old. Ne. Viktor, Nejde, pojď nahoru. Píšo. Nice goal. Maťáš! Dobře, běž Come again, Chris. No! Jaj! Dobře, běž. Dobře, pojď. To je ono. Raz. Hej, Maťáš! Dobře, Píšo. Skvěle. Výborně.
Máme. Těžký. Sám. Už záda. Vareka! Yes, yes. Come again, Hector. Good work, good work. Oni jsou dobrý těm v tom vzduchu. Neboj vystřídat. Pojď. Tak hraj. Pojď nahoru. Pojď, vyjeď, máš čas, máš prostor. Můžu. Sorry, a to bylo pěkný, ale. Hoši, tady, zádo, vlevo. Hector, rád! Golman. Za! Hector, Pane you rozhodčí, cannot run. vidíte Stop. vůbec, ne? Either run or stop. Dobrý. Bacha na to, zase, jako to bych ho sejmul, ty vole. Tak probal. Tak mi to lidi teďka tady hodu dali. Ondra může, Ondra může. 0 asi 6. To potřeba si říct. Come again, Hector. Sám. Pojď. Máš jde? Jo. Tady je, tady no. Adam někdo, má se tady, dva. Dobas, tak to je tvoje. Dobas. Ruka. Tady je. Devítka, já pravo. Dobas, pojď se, Dobas, to tam pravo. Dobře. Come again, Hector, special. Pojď. Okay. Right. Come again, guys. tady. Pojď po zemi. Move Chris. No. Proti! Víšo, jdi do toho, kurva! Okay. Zastav ono. Malý záda, bude třeba! Come again, Martin. Play Jan. Pěkně, Míšo. Jsem se za auto se. Okay. Když mám to. Máme. Vypadá za ruku nohu do piči. Uklidněte to, uklidněte. Ano, dva. Ano. Krát tady je, jo? Jepa. Ano. No. Ano, 10. Zade. No, we should press them all. You just right to. It's not good to. No, they are always. The more time we give them, the worse they get. I think. I don't think we should test them. Only when the half. No, we should let them accept this guy, number 10. We should take him personally, and other guys we should press. We get them At by least one, we should be close to them. Dobře. Úplně na piču, vole. Úplně zbytečné. Tak jo. Ano, it's called Nathan. Dobře. Když nehrajem, vole. Yep! Nice Hector. Jsme dva pořád, ale hrajeme ještě. Pojď jako na začátku. Ty vole, protože já na to se nedá dívat, ty vole. You can just one player.
Other Rashidze. Maybe the guy who scored. Bender. But they used to each other, they played for us. Yeah, they used to play. Pojďte hrát, hoší, Must be a pak good to je game. hruza teďko, ty vole. But Martin as well. He said to run in attack, but He doesn't run. he doesn't run. He played in attack first half. He should have passed me a ball or two down there. Yeah. That was free. Why? How is he free? How is the guy free in that box? We need to work on tracking as well. Stopping 1-2s. Why is he? Get his body in the way. Come on. Support. He's also losing the ball. Pojďte, ono bude si hrát zase. Am I going on or you going on next? How is your groin? I don't know. Sometimes it's bad. Sometimes. Maybe first 15 minutes is bad. But, Now I don't feel it. Jaký dáme dneska? Dáme černý? Čau. Já si myslel, že půjdu dřív, ale že se rozkopám. No. Ale já jsem si koukal vedle, na to velký, a tam bylo tak 50 nápisů, že tam nemůžu. Tak to jako znamená, že je to dobrý příště. Hej, Yeah, me. jo, střídej za váma, Ondro, jo? One, just one. Wait. Nice. To znamená, prostě jsem tu pojď domů. Bacha za tebou, jdeme. Zjistíme, ty jo. One there. Davide, jdi rovně, jdi podél toho plotu a až narazíš na tu ulici trošku vypadá jako škola, tak tam je branka. Just wait. A zapával kartu ve škole. Vidíš mě? On jdi naproti, jdi rovně. Ne, ještě rovně, podél toho plotu. Pojď, tam máš tu branku, pak budeš mít po levý ruce ještě rovně, což teď je tak ulici. Jak je to možný? Přestali jsme hrát? Ještě hrát. Jo. Na to hraj! The same. To je ta druhá. Jo, prosím tě, počkej. A teď máš tu branku, ještě rovně. Jakoby já taky Může, Ondra! Můžu. Pojď, věď, Ondro, věď! Ondro! A už nemůže, on už taky nemůže do prdele. Guys. A jenom si stopni Position. Tak, stopni si za něj a zasa. Just go. You're alone, let's go. Tak, a tady do těla. Dobře, tady do těla. We start again. It's okay. Levá, Honzo, jo? Levá. Koho tak on? Vezmi si černý triko, Takhle hraj. pokud nechceš chytat. A vzal jsem domů brankářově rukavice. Nice. We'll try again. It's good. Kam jdeš pak? taky jdu do babičku. Jdu do varu. Babička ve vare. Good.
We start again. That's good. Nice. Let's go, position. Čau. Doufám, bylo musíš mít. Musíš je přejít, musíš jít dál. To je úplně Dobře. tak prostě dál a pak jako za tím Nice, Jeppe, nice. to měl kam. Grab one on the back. Koně se tenhle sen se překopne, tak se fakt pomrdá. Tak mi Miro. Čau Petros. Marty, Miro. Ty seš u atletického stadionu. Leva! Ondro, pojď! Zaber! Na druhou stranu. On ví? Jo, on má když tak... We go out with the ball. Jo, tak dobře. Teďka to povede. OK. Přijdou fanoušci. Já už jsem dobrý kapitán teďko. Okay, we restart. Druhá strana tam. Že jsi měl celou minulou sezónu doma rukavice navíc. Jo. Já jsem jenom nebral. Go again, guys. Let's go. Ty říkáš, že nemáš, vole? Protože když jsem dal Petrosovi, jo. A pak jsem zapomněl, že mám i ty hoci. Ne, fakt Petros je větší jak ze střela. No, Petros má... Guys, we start again. Tam jsou ještě i okousení od Trenty. Nice. No fakt. Čas. Position. Před sebou mě, já tady. Alone. Pořád běhá, tak jeden si můj proti. Ty jsi sám. Wait. That's Yeah. Že Matěj? Pana? Jo. Říkal, že jo. Těší se na něj. Ruba se. Já doufám, že my nejsme zase. Start again. To máš normální červený, jo? Červený, to je ono. Bravo! Kolega oni hrajou, to celý. Možná třeba. Hey, my left! Fight! Come again! There is no one in here, there is space. And we will use the city
No, from the red team. To se mě taky vypadlo úplně celý. Budeš si oběhat, pojď. Já vím, tak se održ prostě. Come again, Nalo. Come on. Ciao. Jan, on the right side. Čau. Model tady. Co? Tady sám. Jo, tady. Viděl jsem tam červený, vole. Jo, já jsem zapomněl, protože jsme začali hrát v černých a dali jsme oni jsou bílí, kámo. Come again, Jan. Come again. Oni jsou bílí? Tak já si berem fakt ty černý. Nebo takhle, jakoby, no. Ale jakože celý jsou, tak jako ta otázka, no. Já jsem si říkal, že jsem tě viděl tam. Potkáváš se tady, vole, kapitán. Good one here, Martin. One go. No jako jsou tady rádi. Oj, come again. Jsem si dával před zápasem. Defense, one go. Come again. Wait, return. Come on. Come back. Good job. Come on, 2-on-1. Nemůžete jít do stavu, vole. Já jsem byl v baráku, ale v druhém triku ale jsem se poslal. Jdu dva. Já ještě hraju večer, já potřebuji mít termo na večer. Bude zima, takže já to nepotřebuji. Come again, Marco. Come again. Sap! Jeppe! Sap! Jeppe, sap! Fajk! Concentrate! Já byl se rekámal včera, že tady zapalo. Tak? Jo, ale nechal se ve škole cvičit. Jsem měl hrát konečně fotbalek v pátek. Kam jsem dával si ještě neskutečně uvařit. Máš tady. Kámo, francouzský brambory. Jo? Minutka do konce. Nevím, kámo, nevím, jak se zapíná odložený start na brambory. Jsem to nikdy nepotřeboval, tak jsem to řekl za tak je otázka. Jaký teda? Červenou. Chcete červenou nebo černou? Adam Husu řekl, že chce červenou, takže... Jaké třeba? Kluci, jejich tým je poměrně starý, ale mají tam jednoho cáka, co je kolem z Indonésie. Ano, je. Čínský jídlo, jako bunča, ale něco dalšího. Bubolambo, kámo. A kámo, a to je jejich nejlepší hráč. Tak já upředu to. Tak já upředu to pajdama. Přidávat se přípravu, jo? Já jsem říkal, že už jsem dobrý kapitán. Tak udělej briefing. Tak já upředu kopajdama z začátku a to vyřeším. Tak si půjdeš sednout. Když se mnou sabrám rukavic. OK. On se vítku, kámo, cením hlasování v anketě, kde ve bloce. Jo, taky jsem to ocením. Jsme rádi, že zvládnu. Máš zápis, Richarde? Jo, mám První zápas mít, to je kámo. Ne, dopředu radši. ale kámo, udělal rešerši, kámo. Udělal jsem přesně taktický pokyny, kde to bude hrát. A já udělal rešerši oponentů. Až přijde Matěj Hanák, tak Matěj Hanák si vezme toho nejlepšího z jejich týmu. Problém je, že oni se jmenou hodně podobně. A nevím, která. Oni jsou dva, kteří si budou podobní, nebo tři. Že tři vypadalo jako dobrý nebo ne. Že nemají kámo jiný než bílý hráče, kámo. Ne, kámo, to přišli. A myslím si, že to je s Cefánkem. A ty bílí, co tam byli, vole, kde nehrál. Ty podle mě taky. Oni jsou smíšený. Hezky. Výborně. Yes! Myslím, že to tady bylo se nejde hajzli. Do těla, teď už! Change the side. OK, yeah. Ale já to jsem nedával, kámo, super. A hlavně to je úplný bludiště toho.
Jsem tam hraje kam nějak velký, Já jsem prostě, jo, já jsem tam taky došel a říkám si, tak to bude prostě jeden areál prostě spojený, který se dá projít. A pak volám Richardovi a Richard, no musíte jít ven, musíte to celý obejít, jakoby. Tak jsme došli až sem, ale jsme zjistili, že ta branka vole do hospody je zamčená, kámo. Tak jsme museli zase vracet a jít dozadu.